stálou expozici. Desítky opuštěných koček nalezených na území Hradce Králové putují do depozita, které je situováno v areálu Královéhradeckého letiště ve Věkoších. Po ošetření a karanténě jsou zvířata nabízena k osvojení. V současné době je v depozitu přes tři desítky opuštěných koček, které čekají na své nové majitele. V Hradeckém muzeu východních Čech a také na Eliščině nábřeží se uskutečnil už 27. ročník muzejního adventního trhu. I letos na něj zamířilo tisíce návštěvníků. K mání byly adventní věnce, vánoční slaměné i foukané skleněné ozdoby, svíčky a další výrobky i laskominy. V pořadí už pátý ročník benefičního večera Prostor pro se uskutečnil koncem listopadu v divadle Drak. Akce tradičně spojila zábavu s dobrým skutkem v podobě finanční podpory pro neziskovou organizaci. Vítěžek z akce bude letos použit na preventivní programy Spirála.